Dobrý večer, dámy a pánové. Jestli dovolíte, tak já tady musím nejdřív začít takovou důležitou věcí, si myslím. Je to trošku neobvyklý začátek, místo těch mých přednášek mám tady důležitý hovor. Tak ho zkusím udělat. Vy to uvidíte tadyhle prostřednictvím snad té kamery, pokud se dovolám. No, dobrý den, pane Odvárko. Dobrý večer, pane Krause, rád vás vidím. Já vás taky rád vidím, jak vám je? No, je mi docela dobře, už je to přijatelný, jo. Jo, a bylo vám blbě, jo? No, chvíli to bylo takový všelijaký, no. Ježišmarja, nestrašte, prosím vás, vy jste měl teplotu. No, tak jako mírnou, ale už je to docela v pohodě, no. No, ale my jsme vám zachránili život v podstatě, my jsme vám to objevili, že jo? No, my tady chráníme lidi tím, že tady na začátku filtrujeme. Byste tady s tím lítal po městě a Bůh ví, kdyby byl lockdown kvůli vám. No, a co doma? Dostal to někdo od vás doma taky? Ale to se, no, jako dostal, ale jako ten průběh je jakoby dobrý. Tak. Jo, nakazil jste jemně, jako jo. Jo. Nakazil jsem jemně. Jo. A nakazil jsem všechny, který jsem mohl. A máte tam dětičky? Jo, mám. Tak je ukažte. Takže chviličku. Já jsem zvyklý z online vidět celý rodiny vždycky, no. Chviličku. No. A paní taky. Co, je kam jde? On někam zmizel. Možná to típnul. Mají velký byt, jde dlouho. No, teď se asi hádají. Tak ukažte. Ahoj. Ahoj. Jak je ti? Je ti dobře už? Jo. Jo? Dobrý, jo. A bylo ti taky špatně? Ne. Ne. A co maminka? Jo, to bylo jenom to bylo mě, on to táta možná chytil v divadle, víš? No, pane Odvárko, každopádně vám přejem brzký uzdravení. A tak teď už jste týden doma, tak příště byste tady mohl být, ne? Příště nebo přes příště, já myslím, ale to už určitě, no. No, to jde o to, jestli tady budu já zase, to je jedno, no. Tak se mějte hezky a brzký uzdravení přeju. Ahoj, naschle.